Představím vám zpracování typického příkladu jednoho, respektive tady v tomto případě 2 listů sledovatelnosti, nicméně jednoho případu zpracování tohoto listu sledovatelnosti do Heliosu. Pro představu, nad čím pracujeme, vám ukážu kopie těchto dokumentů. A ty dokumenty jsou jedna krycí strana, k tomu samozřejmě, jaký hotový výrobky se z toho baví, takže 2 druhy hotových výrobků. Je k tomu samozřejmě taky materiál a složení a počty. Je k tomu další udírna. Tady v tomhle případě je tedy ze 2 udíren a samozřejmě k ty další udírně taky její materiál a složení. Asi je to tak, že k těmto 2 udírnám teda budeme odvádět do skladu hotovou výrobu těchto 2 výrobků. Výrobek číslo 1, výrobek číslo 2. Protože jsou to 2 udírny a potřebujeme z těch dat, která tady jsou, mít součty. Nejdříve si udělám takovou přípravu, udělám si bokem na papír. Tady v tomhle případě by ta příprava nemusela být takhle bokem na papír, protože ty údaje, které jsou tady, jsou si na obou těch listech dohledatelnosti plus minus rovny, snad kromě samozřejmě nařezáno a čistá váha k balení, ty ostatní jsou si rovny. Nicméně tu přípravu si dělám vždycky, často to je víc než jenom 2 udírny, je to víc udíren, je potřeba si to napočítat. Takže které údaje si potřebuji napočítat, píšu si to teda bokem na papír, tady vám to jen říkám pro představu. Je tady příjem masa kg, což tady je napsané příjem masa na listu sledovatelnosti, pro mě to znamená spotřeba toho masa. Jak jsem říkal, že na obou těch listech dohledatelnosti nebo sledovatelnosti je to stejné v tomhle případě. Já si to pro jistotu můžu spočítat na kalkulačce, přestože věřím tomu, že většina z vás tu z hlavy uděláte perfektně. Nicméně nechci dělat chyby a píšu si tedy na papír 217,6 kg. Dále mě zajímá samozřejmě, kolik se z toho masa vzniklo čistého. A tady máme čistou váhu 105 kg. To znamená, tady už tu kalkulačku opravdu nechám 210 kg. Píšu si. Potom tady máme, kolik jsme měli váhu po naložení. To znamená to, jaká je váha namarinovaná toho masa. V tomhle případě taky vynechávám kalkulačku a píšu si 264,68 na papír. 264,68. Dále mě zajímá, tady z tohoto papíru, kolik jsme nasušili. A je tady sice nařezáno v kg, podle mých informací by to mělo mít údaj, kolik se sundalo v kg. Takže píšu si tady 58,5 z prvního papíru a na druhém papíru máme 56,55. Takže 57,5 plus 56,55. A bokem si píšu na papír tedy 114,05 kg. Na to číslo za chvilku uvidíte, ne, ale uvidíte následně při zadávání. A samozřejmě, kolik je po nařezání, a je to 57 kg, které vidíte na tomto listě, a 55,95 na druhém. Takže je to 112,95. Suroviny si sčítat nebudu. Suroviny jsou, jelikož je stejná váha masa 105 kg, tak jsou na obou listech stejné. Vynásobím si to až při tom, když to budu používat. Takže můžu v současné chvíli po této přípravě vlast do Heliosu a v Heliosu začít tento případ řešit. Jako první, když zadávám výrobu jakoukoliv polotovaru, podívám se, zda máme správně nastavené v technické přípravě výroby ve vyráběných dílcích takzvanou konstrukci toho vyráběného dílce. V současné chvíli mě zajímá, jak se vyrábí naše fajnkus toho vězi barbecue, a protože nevím, jestli bych ho našel podle názvu polotovaru velmi nějak jednoduše, podívám se rovnou,
jak vyrábíme některý z těch výrobků, který mám na druhé straně, který z toho budu balit. A vidím tady, že se z toho balí naše 12. Takže si nějakým způsobem najdu 12 barbecue naše. Chybička se vloudí, takhle. Najdu si fajn gusto hovězí barbecue 12 gramů. Podívám se na konstrukci. A podívám se, jakým způsobem vyrábíme ten polotovar. Tak. Vidím tady, že ho vyrábíme ze spodního šálu, což odpovídá i mému případu. A hlavně, na co se chci podívat v téhle chvíli, protože tady musím věřit samozřejmě, že je to zadané správně, není to moje práce, tohle zadává kvalita. Musím se podívat, jakým způsobem udělat technologický postup. A vidím tady, že tady už změna, kterou provádíme, provedena a mám správně udělané, že marinování syrového masa a nakládání syrového masa se týká toho výrobku před nasušením. Možná se dostaneme k tomu, že v některých případech to je jinak. Pokud já vidím, že ten polotovar už se takhle vyrábí, nemusím kontrolovat další hotový výrobek, protože ten polotovar už se pak vyrábí stejně pro jakýkoliv výrobek. Takže já se můžu vrátit ke plánování výroby a do výrobního plánu se v tomto případě nezadá ten hotový výrobek, protože se zrovna v tomto případě řeší dva, ale zadá se napřed polotovar a pak po vyrobení toho polotovaru z něho zabalíme dva různé výrobky. Takže tento případ je lehce nestandardní, ale všechny hlavní věci, které se odehrávají při tom zpracování, tady uvidíme. Takže ve výrobním plánu já říkám, že chci vyrábět ten náš polotovar. Vzhledem k tomu, že jsme teďka byli ve vyráběných dílcích, kde jsme ten výrobek viděli, tak jsem si mohl rovnou zapamatovat jeho registrační číslo, to znamená registrační číslo toho polotovaru. Nemusel bych ho vyhledávat jiným způsobem. A já vidím, že ten polotovar má registrační číslo 027 a je to samozřejmě z řady 300. Tak, že jdu do výrobního plánu, řeknu, že chci nový výrobní plán. V tomto případě chci číslo 037. A pardon, teď mi tady cinkl telefon a já jsem do toho úplně zblbnul a zapomněl jsem, takže se vrátím zpátky. Ale je to i běžná věc, jak mi tady někdo otevře dveře, cokoliv se stane, vždycky se jako musím vrátit většinou o krok zpátky. Teďka navíc nemám na uších sluchátka, takže je to o to horší. Takže hledáme znovu, protože jsme hloupí, zapomněli jsme. Takže najdu nějakým způsobem ty naše 12. Podívám se na to, jakým způsobem se vyrábějí. Najdu si číslo polotovaru, je to 0027. Jdu do výrobního plánu. Založím si nový výrobní plán. Založím si ho na 027, ale na polotovar samozřejmě, takže já si tady vyberu, že chci vyrábět tohle hovězí barbecue. A říkám ano, na toto si chci založit výrobní plán. Zakládám výrobní plán. Na jakého množství si ho zakládám? No, zakládám si ho na to množství, které mi zbyde nakonec potom na řezání. Samozřejmě, kdybych to dělal dopředu, ten výrobní plán, tak nevím, kolik přesně to bude, ale já už mám v ruce listy sledovatelnosti a vím, že ve výsledku budeme mít po nařezání 112,95 kg, což mi umožní i taky potom v průběhu výroby sledovat, nebo v průběhu zadávání té výroby sledovat, jakým způsobem máme nastavené receptury a jejich nějakou ztrátovost, protože uvidíme, kolik mi systém bude nabízet na základě toho, že já jsem si tady zadal, že finální množství bude 112,95. Co dál musíme zapsat? Já musím uvést, kdy se to vyrábělo. Jo, pozor, práce s datumy je tady neuvěřitelně složitá, spíš ne složitá, to je jednoduché tady za datum, ale je to velice náročné na pozornost, velice náročné na to, abyste někde vlastně si, hlavně při odvádění ty výroby příjemkama a při výdeji materiálu na tuto výrobu výdejkama se těma datuma nemíjeli a nepletli se tam. Proto se tato výroba
bude odehrávat všechna 25.8., i když reálně pravděpodobně balení proběhlo. Podívám se, pravděpodobně 28.8. Jestli si vzpomenu, můžu tam uvádět, ale nechci už se víc plést, než to zatím takhle je, takže 25.8. si dávám do clipboardu Ctrl+C, abych toto datum měl zapamatovaný. Do čísla zakázky vkládám nové číslo zakázky, které mi následně propojí tady tyhle dvě udírny s těma dvěma výrobkama, které na ně budu balit. Takže pro všechny já použiju toto číslo zakázky. Tady vybírám obchodní případ. Do názvu si dám za prvé, že je to Fine Gusto, je to název hlavně pro mě, hovězí BBQ a ještě si tu napíšu, to je poloprodukt. To znamená, že teďka zakládám na výrobu polotovaru, protože pokud budu například balit jenom jeden výrobek, budu to řešit malinko jinak. Do druhého názvu si zadám, abych, nemáme zatím žádné sledování, tak abych odsledoval, co vlastně se mi vrátilo zpátky nahoru z listu sledovatelnosti, tak já si napíšu datum, kdy se udělalo, kdy byly v udírnách vlastně ty výrobky a napíšu si, která udírna. Jak už jsem říkal sám, že to jsou dva listy, takže jsou to dvě, tím pádem i udírny. Takže to mám takhle napsané, to mi bohatě stačí v současné chvilce a umístím tady tuhle zakázku do toho mojeho plánu. V téhle chvíli jsem hotový, dávám OK a potřebuju toto zaplánovat do výroby. Mám to tady vytažené zaplánování do výroby, jinak se to najde někde určitě v akcích. Ano, tady zaplánování do výroby. Já mám tady tu funkci vytaženou. Už to nebudu opakovat, většinou mám ty funkce tady vytažené, už co používám často. Jinak byste je našli tady v akcích. Takže zaplánovávám do výroby. A teďka se podívejte, co tady mám. Protože teďka se mi objevil ten plán 4krokový. Mohl si přečíst na dveřích, prosím tě, když už tady jdeš, děkuju. Takže zaplánovávám do výroby, probíhá plánování, OK. A nyní jdu rovnou do výrobních příkazů toto zpracovat. Jak se tady na začátku naplánovalo a jak to používám i já, protože se mi to zdá jako dobrá metoda, všechny ty výrobní příkazy, které vznikly na základě toho výrobního plánu, propojuje číslo zakázky. Proto já jdu do výrobních příkazů a jako první si zde zadám číslo zakázky 1470. Abych viděl dobře ten strom, vyberu si tady sestavu, kterou používá OTA, takže o tu sestavu, kde vidím, jak to vnoření vlastně těch úrovní. Začíná se od ty nejspodnější úrovně, protože vy na základě tady těch výrobních příkazů vyrábíte ten výrobek, který je napsaný tady pod tím názvem 1. Takže první, co já budu dělat, hovězí maso spodní šálpat. Jmenuje se to jako naše hovězí maso spodní šálpat, ale tohle už je polotovar podle 300 a znamená vlastně to ořezané. No, tady při té implementaci nedošlo k tomu, že by, jak máme tady namarinované a nakrájené, takže by se tady doplnit to ořezané. Takže jdu zpracovávat krok číslo 1, ořezané hovězí maso spodní šálpat. Postup je takovýto. Napřed musím zaevidovat operaci, to znamená práci lidí, kteří na tom mase dělali. A vybírám, co je to za operace tady toho příkazu. Tady v tomto případě to bylo řezání sivého masa, ano, vybírám. Zadávám, kdo to dělal, protože to není úplně důležité, my máme normovanou spotřebu, nemáme spotřebu přímo na člověka, tak já tady zadávám sebe a pak i vypadá, že jsem toho dole odpracoval strašně moc. Tak, odváděné kusy, jaké jsou v tomhle případě. Tady použiju to číslo, které jsem si propočítal dopředu. Odváděné kusy v tomto případě je těch 200 kg toho masa, které mi zbyde po ořezání. To znamená, odváděné kusy rovná se očištěné maso, množství očištěného masa. Uložím tady tuto operaci. Ve chvíli, kdy ukládám, tak se mi přepočítá vlastně
hodnota tady té mzdy, OK, je to vidět na 660, to tam na chvilku probliklo, takže říkáme, že 660 korun nás stálo práce na ořezání 210, respektive více, ale na výsledku 210 kg masa. Jo, je to tady v tom případě celkem podivný, že to je na výsledek, protože jestli to uřežu z půl tuny nebo z 220 kg, bude asi podstatný rozdíl, ale dobře, 210 kg masa. Pak na základě toho, že mám založenou tu operaci, na tuto operaci vygeneruji výdejku. Výdejku znamená, podle pracovního postupu systém nebo Helios ví v téhle chvíli, že na to budu používat hovězí spodní šál, surovinu. Takže tady vidíme surovina, skupina 100, hovězí spodní šál a myslí si systém, že ho budu používat 220,5 kg a je to zase z naší receptury, kterou tam máme, z našeho pracovního postupu. My jsme si dopředu spočítali ty dva papíry a našli jsme na nich, že to je 217,6 kg pouze. Takže já chci, aby se mi na výdejku uplatnilo 217,6 kusů. To znamená, rozklik jsem si tu položku, tady opravuju, zadávám OK. Pozor, první chybka, kterou jsem si uvědomil, která není až úplně tak strašná, ale vrátím se stejně, nevygeneruji v současné chvíli tu výdejku, jdu zpátky do těch operací a říkám datum případu, kdy byl. To jsou ty datumy většinou. OK. Takže jdu znova generovat výdejku, teď už zrychlíme, probíháme podklady, já říkám 217,6, spočítanosti do papíru OK. Zase datum, pozor, tady je ještě důležitější, generuji výdejku. Po vygenerování výdejky si ji můžu samozřejmě zkontrolovat, já to nedělám už, ale když si ji otevřu, můžu se podívat na položky, můžu se podívat na spodní šál. Kdybych to 100% dělal bych to ve chvíli, kdybych se chtěl zabývat v této chvíli šaržemi. To znamená, chtěl bych tam dát konkrétní spodní šál, konkrétní šarži. To já v současné chvíli nechci, protože já to za prvý ani úplně dobře nepoznám z těch papírů, listů do sledovatelnosti a toho, jak to máme popsané v Heliosu. A za druhý mě jde v současné chvíli o to, abych se dostal co nejdál se zpracováním těch starých listů sledovatelnosti. Takže tohle si popíšeme, jak si dohledat tu šarži, sice teďka na tomto případě, ale říkám, že to nedělám. Takže v tomhle případě, pokud bych chtěl se podívat, z jaký šarže těch 217,6 kg beru toho masa, tak si musím rozkliknout i tuto položku, podívat se, jaký má výrobní čísla. Počkáme si. Tady to bere z 270. Vidíme, že tady to bere z toho výrobní čísla 5334. Já se podívám do stavu výrobních čísel. Tady dáme množství větší než 0, protože nulový nás nezajímají. A vidím, že máme na skladě tyto všechny výrobní čísla a je dost možná, by bylo dobré zpracovat nejdříve to nejstarší, které už tu zřejmě není. Takže já to pravděpodobně tak teďka udělám a vezmu těch 57,343 a zpracuju. Což znamená, že já z těch 217,6 musím si samozřejmě udělám stavy bokem odečíst těch 57,343, protože v současné chvíli beru teda ze dvou různých mas. Tady týhle položce dodám, vem si teda 57,343, všechno svoje množství OK. A ptá se mě, jestli chce navýšit, píšu nenavýšit, nejde to, dám ano navýšit, celkový množství mi tady někde se bude snažit navýšit, ale já vím, že já si tady tu částku upravím na 160,257 je to zbytek toho masa, dám OK a vidím, že tady za ty dvě karty, když si dám součet, což je Shift Ctrl L, taková pěkná 217,60 mi odpovídá 217,60, celkové množství, zadám OK, dám OK. A v této chvíli, na tom případu 25.8. musím zkontrolovat, že mám připravenou výdejku materiálu na přípravu syrového masa. Zmáčknu nebo spustím realizaci té výdejky, to musím udělat vždycky, potvrdím to na tom případu. V tomto případě mi tady výborně.
mám zahlášenou chybu. Dostal jsem se k tomu, že tyhle chyby se objevují často a musíte mít prostě v tomhle případě nějaké zkušenosti, znalosti a analýzu toho, proč tam ta chyba nastala v současných chvíli, 100% díky těm výrobním číslům. A tomu, že jsme to nějakým způsobem upravovali. Podíváme se tady rozklikem, co se nám tady stalo. 274 943. Prostě tu si to napíšu do kalkulačky. 943 je celkové množství. Pokud se podívám na výrobní čísla, jaké nám to bere, tady nám říká, že 217, 274, co je to za volá. On navyšil to množství položky, už to vidím. Takže tady v tomto případě já musím přepsat to množství tady a říct, že si beru dohromady 217,6. OK, tady se mi to opraví, je to v rámci těch dvou výrobních čísel. OK, on si to nepřepočítá sám. To by člověk předpokládal, že když tam zadá množství ve dvou výrobních číslech nějaké, že to celkové množství se přepočítá, ne, není to tak. No, takže teďka jsem si to opravil a teď by měla ta realizace proběhnout bez problému. Pouštím realizaci, dá se mě na tom případu, OK, proběhla bez problému. Další krok, který je samozřejmě, je napřijímání toho ořezaného masa. Kolik to bude? Bude to těch 210 kg, které jsme na začátku řekli, že z toho budeme mít. To znamená, já si nechám v této výrobní operaci vygenerovat příjemku. Ptá se mě, zda opravdu. Samozřejmě tady mačkám odvedení dílce na sklad. Dáme, že to je konečné odvedení, aby se nám uzavřel vlastně jeden tento výrobní příklad, vlastně první část toho našeho výrobního plánu. Dáme si pozor na datum, opět změníme datum. Necháme vygenerovat příjemku. Když si chci zkontrolovat, co já můžu použít tlačítko F9, což je něco trošku jiného, než vlézt do ty příjemky a podívat se na položky, protože tam můžu opravovat. Tím tlačením F9 se čistě jenom podívám na tu položku. A vidím, že to je hovězí maso spodní šál, 210 kg napřijímávám. Zavírám a tu příjemku musím zase zrealizovat. Musím se pozor na datum 25.8. a zavírám. Tak, konec, protože jsem dokončil všechno na 1.1.1.1 prvním kroku našeho výrobního plánu. Mačkám F5, respektive tady zmáčknu čudlík obnovit, kdyby někdo neměl dát klávesové zkratky. Co se mi změnilo? Stav toho prvního kroku se mi změnilo uzavřeno. Mám tady příjemky výdejky, které k tomuhle stavu bylo. Můžu se podívat, jaké materiály jsme na to vydali a kolik. Jo, takže vidíme, že systém si myslel, že budeme požadovat nějaké množství, my jsme vydali jiné množství a to je informace o tom, co se vlastně tady odehrálo. Jdeme rovnou na krok 2. A zase stejný postup. Evidence operací. Tady v tomhle případě, když se podíváme, jaké operace tady budou, tak vidíme, že tu jsou dvě. Nemůžu tam dát obě zároveň, musím mít jedno po druhý, to znamená, že napřed budeme marinovat, kdo bude marinovat, mokrý bude marinovat. A po namarinování budeme mít výsledek 264,68 kg, což je dohromady to maso s veškerou marinádou. Tak. Můžeme dát OK a nový, protože, a pozor, do tom případu, výborně, vzpomněl jsem si včas, můžeme dát OK a nový, protože budeme dát ještě tu druhou operaci, rovnou to napíšu 2, to nebudu rozklikávat a vidíme, že to je nakládání na rošty masa. Takže opět to nakládáme na všechno. Výsledek po nakládání na rošty nebo váhový výsledek toho masa po nakládání na rošty by měl být stejný jako po tom namarinování, samozřejmě 264. Datum už se mi tady propsalo. Je to jenom vždycky v rámci ty jedné evidence, samozřejmě příště už ho budu muset zadávat zase znova. Teďka už dávám OK. Co se mi stalo? Mám tady 2 operace. Na první operaci vynakládám ten materiál. Proto výdejku musím generovat první operací, až na to, že existují výjimky. Naše krutí maso, kde z neznámého důvodu se to vydává pouze na druhou, protože na tohle to nejde. Nechápu, ale uvidíme. To asi spravím časem.
Takže generuji videjku. A tady na ty videjce mi říká zase podle receptury, co všechno budu potřebovat. A já v této chvíli samozřejmě si vezmu do ruky opět moje listy sledovatelnosti a podívám se na tu stránku, kde ukážu rovnou, na kterou se vlastně dívám, ukážu vám to tady. Dívám se v současné chvíli na ty materiály, takže se dívám na tady tohle ten dokument. No. A tady si jenom pronásobím dvakrát tyhle ty hodnoty těch surovin, které na to používáme. Takže šupiky. A vidíme, že masa, jsme říkali, že máme 210, nemůžeme tam dát víc, než máme pro připraveného pro tady tohle. Sušené švestky 2x0,63, 1,26. Směs tekutá barbecue máme 3,26, takže to je 6,52. 6,52. A 17,15 na jednom, takže 2x 34,3. Máme směs sypka 34,3. V tomto případě jsem si řekl, připrav mi videjku na tyto materiály. Co pozor, datum. Opravuju. Generuju videjku. Pokud bych to předchozím kroce zapomněl to datum opravit, můžu vlézt do každé z těch zvláště videjek a to datum tam ještě opravit. Takže teďka ty výdejky musím zrealizovat. Proč jsou tady dvě? Protože jedna je polotovarová, to je na to naše ořezané maso, a jedna je materiálová, na náš materiál ze skladu nakupovaného materiálu. Takže tady dávám realizaci, potvrzuji datum, dávám realizaci na druhé, potvrzuji datum a v tomto případě mám výdejky zrealizované a můžu jít vygenerovat příjemky, generování příjemek. Respektive se to jmenuje odvádění mezd. Nejedná se o odváděcí operaci, výborně, protože odvádíme až na druhé operaci, kdy jsme naložili maso na rošty. A říkáme, kolik na těch roštech teda máme. Generuji, postup je stejný, odvedení dělce na sklad, ten postup se pak bude opakovat u každého toho kroku postupný té výroby polotovaru. Co musím nezapomenout? Změnit datum, odvádím tento polotovar, můžeme se zkontrolovat F9, je to namarinované žerky 264,68, odvádíme na sklad polotovaru. V tomto musíme zrealizovat, aby jsme to odvádění provedli, potvrdit datum, uzavřít. Máme další bod po zmáčknutí F5, respektive tlačítka obnovit, což je to samé. Vidíme, že jsme uzavřeli. Vyrobili jsme 246,68. Jdeme na další krok a dalším krokem je, že sušíme a máme nasušeno. Takže zadá opět pokročíme stejně evidencí operací. Zase budou dvě operace. V tomto případě je první operace měření aktivity vody, která taky nějaký čas zabírá. A hlavně tam vstupuje ten údaj o té aktivitě vody. Po nasušení, před nařezáním, jsme se napočítali, sečetli stylovou papíru, že to bude 114,05 kg. Tady opravíme datum a vložíme aktivitu vody, kterou mám napsanou. Bohužel teda tam můžu dát jenom jednu, když to jsou dvě udírny, tak dáme 0,76. V této chvíli můžu dát OK a nový, objeví se mi další operace, už víme, že můžu rovnou psát 2 tady a je to sundávání odstřih suchého masa. Opět to všechno provedu já. Ale opět dávám teda 114,05. Upřímně řečeno nevím, jestli v tom první při té operaci musím dávat ty odváděné kusy nějaké. Bylo mi tak jednou ukázáno, věřím tomu. Tak. Na tom případu už tady máme 25.8. Dám OK. A zase, jako předtím, vydávám při první operaci, odvádím při druhé operaci, takže generuji videjku na první operaci. Co po mně bude chtít v téhle chvíli vydat? On zase podle receptury, protože jsem napsal, že zbyde 114,05, po nasušení bude, tak on si myslí, že na to bude potřeba 285,125 kg toho namarinovaného
masa. Jenže my víme, že to tak není a že já ho mám 264,68. Kdykoliv tady uděláte chybu, kdokoliv, neopraví to množství a nechá to navržené systémem, dělá nepořádek ve skladu. Tak, co je nutné? Změnit datum, aby jsme to měli ve správném účetním období zařazené. Vidím videjku do výroby, už vím, že je dobře, nebudu to kontrolovat, dávám rovnou realizaci, říkám 25.8. Zavírám, potřebujeme trochu zrychlit, takže teďka dělám příjemku materiálu, což je co? Je to nasušené, nenařezané maso, je to tady i napsané na krajené džerky. Ano, generovat, dávám odvedení dělce na sklad, konečné odvedení, nezapomínám na datum, vytváří se příjemka v systému, co přijímám, podívám se na chvilku, 114,05 toho nenakrájeného masa přijímám, zavírám a realizuji 25.8. Realizace příjemky by nám neměla bouchnout, na někde realizace výdeje bouchá často. To znamená, bouchá znamená nedojede korektně. Tak. Opět dám obnovit a vidím, že jsem uzavřel další fázi. V současné chvíli budu dokončovat tu výrobu toho tovaru, to znamená, budu si naskladňovat 112,95 kg. To jsme psali do výrobního plánu, že to chceme 112,95 kg. Toho nasušeného, nařezaného masa, který pak už se půjde balit, našeho finálního poloproduktu. Přes evidenci a nový, tady už je jenom můžeme podívat, jedna operace, je to řezání suchého masa, takže operace řezání suchého masa, kdy se to stalo, dávám za tom případu, řezal mokrý, kolik mu potom řezání bylo, 112,95, výsledek takhle bude, zavřu tady soukromí zprávy, když jdu dneska sportovat, přečtu si potom, dávám OK a na základě založené operace, ještě se podíváme, co to vlastně třeba udělalo z hlediska C. Píše, že mzda lidí, kteří budou řezat, za tu dobu byla 2046, tady to asi není úplně dobře 112 kg. To budeme časem asi upravovat na základě reality. Takže generujeme výdejku materiálu, tady už se to obojí samozřejmě dá to jednou jedinou operací. Výdejka materiálu je co? Naše nakrájené maso, ale kolik my ho máme? My ho neměli tolik. Je tam nastavená zřejmě nějaká ztrátovost větší, naše ztrátovost byla tomu třeba menší, dáváme 114,05 máme. Nezapomeneme na datum případu. A jelikož si teďka uvědomuji, že jsem právě zapomněl na tom případu, jsem nezapomněl, tak to jsem byl lepší, než jsem si myslel, dám znovu generování výdejky. Znovu musím opravit teda, samozřejmě, na 114,05, protože se znovu vrací k té receptuře, samozřejmě, a bere to z té receptury. Tady dáváme datum a dávám generovat a zrealizuji výdejku. K datumu případu. Výdejka je zrealizovaná. Máme. Co budeme dělat dál? Jo, teďka se ty okna zavírají, protože zavírám Alt F4 klávesou zkratkou a ne myší, aby vás to nemátlo. Vzhledem k tomu, že se to zavřelo až moc, tak já se znovu otevřu tu evidenci a už tady budu mít samozřejmě tady založenou tu evidenci. A dělám generaci příjmu. Generování příjmu, ne generaci. Generovat příjem. Budu přijímat co? No samozřejmě to nakrájené maso, těch 112,95 kg, mám to tady. Odvedení dělce na sklad, konečné odvedení, protože se mi uzavřel případ už. To používám v podstatě kdykoliv, to konečné odvedení. Měl bych vysvětlení pro to, kdyby se to nepoužívalo, ale nebudu to teďka tady dávat. Takže vygeneroval se mi příjemka, já ji rovnou zrealizuju. Mám tady to tlačítko. 25.8. Konec. Když si dám tady F5, krásně máme vlastně v téhle chvíli v systému
dva krycí listy z těch listů sledovatelnosti. A co musíme udělat? Teď už musíme jenom zabalit ty hotové výrobky. Takže já si to tady nalistuju v papíře, vám to tady ukážu, teda vlastně na co se teďka dívám. Tady a je to hotové výrobky. Dívám se teďka na tento papír, vidím, kolik naskladňujeme, vidím, co naskladňujeme, vidím, s jakým datem naskladňujeme a vidím, kolik jsme na to použili těch výrobků. Tak, co tady vidím dál? Vidím, kolik jsme poškodili obalů, což tady zrovna mám takový nehezký případ, si všímám, že máme zničených 1560 obalů. No, tady v tomhle případě našich hovězí barbecue. Takže tohle je to, co vidíte. Teďka před sebou vidím já před sebou papírově. Tak. Co musím udělat? Založit si výrobní plán. Pokud založím výrobní plán na výrobek, musím si uvědomit, že on si v sobě nese i tu výrobu toho polotovaru pro něj a já tu výrobu toho polotovaru pro něj samozřejmě nemůžu plánovat už, protože ten polotovar jsem si v této chvíli již vyrobil. Takže já, když budu zakládat ten výrobní plán, budu dávat pozor a ukážu vám, jakým způsobem se to dělá, abyste si založili výrobní plán už jenom na to balení jako takové. Takže ve výrobních plánech si zadám nový výrobní plán. V tomto případě už je to náletový výrobek, to znamená, to bude to 400 nějaká věc. A tady je to naše 12 hovězí. No, na začátku jsme se na ně dívali, z jakého si dali polotovaru, právě z toho důvodu, že se to jich konkrétně týká, tady tenhle případ. Takže já si tady vyhledám ty naše barbecue 12. A jsou to hovězí, takže umisťuju sem a budu říkat, nebo tady budu psát, kolik jich chci, to znamená, tady vidím, kolik jsme jich zabalili, 7055. Je to tady poměrně jedno, co je zadáte, to je jenom plán. Jo, pokud byste to zadali třeba i s našimi 7060, i s našimi teď jsem úplně zapomněl, jak se jmenuji, konsignačními vzorky, a už to ne konsignačními. No těmi vzorky, co se odkládají do prčic. Tak bych to tady napsal celý. 7060. Číslo zakázky. Tady nevytvářím nové číslo zakázky, ale přidělím tomu stejné číslo zakázky, jako měl ten předchozí případ. Bylo to tady tohle, abych si to právě propojil, že to jsou tyhle stejné listy sledovatelnosti. Datum. Šarže výrobku je 25.2. Balilo si to o jeden den jinak, nebo já už tam ale nechám toho 25.8. pardon. Já už to tam nechám, toho 25.8. No, budu to používat tady pro tento případ, že se odehrál. OK. A můžu v tomhle případě teda pustit plánování. Můžu toto uložit a na tom pustit zaplánování do výroby. To je tady. Zaplánování do výroby se mi předpřipraví. Máčk, pořádně. OK. A já v této chvíli se zpozorním a řeknu si, ano, chci zabalit Fine Gusto Jerky with barbecue, ale už nechci vyrábět ten polotovar, to znamená, nechci žádné ty předchozí kroky. A udělám to tak, že tyto kroky všechny smažu. Potvrdím, že chci smazat. Zbyde mi čistě jenom operace balení, kde i tady tačkem pokračovat, dokončím to zaplánování do výroby. Ve chvíli, kdy se vlezu do výrobních příkazů, vyfiltruji si to tím naším číslem zakázky, které tady používáme. To jsou zmetky s napísem skupina. Číslo zakázky tady 1470. Tak vidíme, že máme uzavřenou tu výrobu jednu, ale tady máme právě to balení a zase stejným způsobem přes evidenci nové operace bude jedna, balení, uvidíme to sami, balení, kdy se to balilo, kdo to balil,
kolik toho zabalil. 7055, protože to je to číslo, co chceme naskladnit. OK. Vygeneruje na to výdejku. Co mi vygeneruje výdejka? Podívejte se sami. Výdejka mi vygeneruje, že tam chci dát nějaké množství toho polotovaru. Že tam chci dát absorbéry. A přestože balím, podíváme se tady vidíme 7055, je to už nějaká ztrátovost, takže systém mi nabízí 7408. Jak absorbérů, tak těch sáčků na to. Ale já vím, že pravda je jiná, protože tady mám napsané, že jich 1560, tady v tomhle případě 1560 likvidovali, respektive zkazili, roztrhali, cokoliv. Takže já si musím těch 1560 spočítat s tím celkovým množstvím, což je 7055 plus těch našich 5 vzorků 7060. A vidím, že musím odečíst ze skladu 8620 absorbérů i 8620 sáčků. Předpokládám, že krábice jsou spočítané správně. Vím, že se zrovna tohle dá po 30, takže ověřit si to můžu. Jo? Takže dám 7055 děleno 30, vychází mi 235 krabic. OK, je tu pravděpodobně zase nějaká rezerva, nějaká ztrátovost. Ale hlavně teďka musím se podívat, kolik tam dáváme masa. Tady je zřejmě zase nějaká ztrátovost, ale já tu ztrátovost samozřejmě tím, že mám balím 2 výrobky z toho, tak si musím dát bacha, abych náhodou z toho našeho vyrobeného množství 112,95 díky ty ztrátovosti nevzal tolik, že už bych neměl dostatek toho materiálu pro tu výrobu toho druhého výrobku. Takže já tady použiju přesně vlastně vynásobení těch výrobků, které jsme měli, což je 7060, krát těch našich 12 gramů, které mají být v tom jednom výrobku. Jo, zřejmě to bylo tak, že se to stejně nasypalo celý do té baličky, balilo se do jedných obalů, pak se to zastavilo, ta výroba, přeměnil se obaly, začal se balit druhý výrobek, který budeme zavádět za chvíli a nevíme, do kterého jsme spotřebovali kolik z celého toho množství, protože my jsme nakonec spotřebovali vlastně celé to množství. Bohužel to teda, ty náklady na to zůstanou na ten druhý výrobek. Jestli má někdo nějakou lepší metodiku, můžeme to pěkně vysvětlit. Takže já si píšu, nebo já si ťukám do kalkulačky 7060 krát 0,012 gramů a říkám, že na tuto výrobu používám 84,72 kg tohoto materiálu. Ostatní jsme si řekli, že je v pořádku už. Co nesmím zapomenout, opravit datum a můžu jít generovat výdejku. Generuji výdejku. Předpokládáme, že jsme správně. Uděláme realizaci výdejek. Výdejka 1, potvrzuji. Navírám. Výdejka 2, potvrzuji. Navírám. Konec. Výdejky máme zrealizovány, můžeme přímo na sklad, to znamená příjem finálního toho produktu, té hotové výroby našich 7050 kusů našeho výrobku Fine Gusto hovězí barbecue 12 gramů. Zase musíme dát pozor na datum v tomto případě. A pozor předtím, než zrealizuji příjemku na tady to množství pitlíku, tak přesto, že nám to zatím nefunguje dále, vymyslel jsem jediný možný způsob, jak my si poznáme ten náš fyzický pytlík ve skladě s tím, co máme na skladě v Heliosu. Takže já vlastně této šarži vygenerované systémem, tady se k ní dohrábnu, tady to je ta šarže vygenerovaná systémem toho výrobku, tak já jí k tomu přidám popis toho výrobního čísla. A tam v tomto popise napíšu to naši šarži z pytlíku, což je vlastně datum trvanlivosti. Tak, mám to tady. Bohužel ve videjkách to zatím nevidím, řešíme to v Helberském Heliosu.
OK a můžu uzavřít v tom případě takhle tu příjemku a jdu ji zrealizovat. Zrealizuji tu videjku zase v datumu, který musím. Podíváme se, jak dopadl celý ten případ. Tady máme zadáno, ale dáme obnovit. Vidíme, že je uzavřen, příjemka na skladě je udělána. No a pořád máme ještě nedokončeno, pořád máme ještě jeden výrobek na tomto výrobním příkaze. Nebo respektive na těchto listech dohledatelnosti. Tak, výrobní plán, zadávám si nový výrobní plán, v tomto případě podívám se na výrobek, tak je to finalize, to znamená dali jsme pro to výrobky pro makro, to znamená, když já si dám tady, si najdu ten finalize, jsou to výrobky pro makro, je to zase hovězí barbecue, of course, které vložím do toho nového výrobního plánu. Číslo zakázky jsme říkali, že chceme mít provázaný, takže je to pořád těch 1470. Můžu to psát rovnou, ale musím napsat 0 na 1470, aby to nějak nesežralo. Tak, a kolik jich je? Tady vidím v papíře, že jich máme 1988. No jenže výrobek Fine Life, co jste sami viděli tady, je 30x12 kusů. No, takže není 1988, ale je 1988 děleno 30. To znamená, je jich 66,26. Pořád nemáme úplně metodiku, jak se zpracováváme těch celých 26, proto zatím navádíme jenom celkové to množství. Jenže celých 26 v této chvíli je nějakých 8 pytlíků. 8 pytlíků, 12 gramů. Nevím, radši bych naváděl 66,26 sám. Je to podivné číslo. Nechám to na současné metodice 66. Nebudu měnit něco za pochodu. Tak a datum. Máme pořád stejné datum, jsme si řekli. Takže OK. Mám zadanou hlavičku. Dáváme zaplánovat do výroby. A pozor, opět musíme se podívat, že chceme zrušit celou předchozí výrobu toho polotovaru, protože ten je ještě vyroben, víme to. A musíme tedy odmazat tyhle části toho pracovního postupu, které by nám chtěli vyrobit ten polotovar. Chceme jenom čistě balit, takže dáme pokračovat. OK, výrobní příkazy. 1470 si najdeme zase podle čísla z zakázky, 1470. Vidíme, že tady máme jeden zadaný neuzavřený, je to ten náš OneLife. Dávám evidenci a dávám balení jako jediný, opravu datum, kdo to balil mokrý, kolik odvádím kusů, řekli jsme si 66 celkově, OK a vygeneruju nad touto operací výdejky. A co vydávám? Podívám se, jestli mám zničené obaly, píšou tady, že nemám žádné zničené obaly. A chcou po mně, kolik je tady vyžadováno, kolik vlastně se spotřebovalo toho masa, nebo toho polotovaru, pardon. No kolik se ho spotřebovalo? Spotřebovalo se ho v tomto případě, protože už musím spotřebovat všechno, nemůžu si nechat nějaký jako ležet volný skladem, takže potřebuji celý zbytek, který mi zbyl po té první výrobě. A jak se na to podívat nějak, aby to bylo logické. Takže když se podívám zpátky, couvnu kousek, tak tady jsem si vyrobil 112,95 kg polotovaru v jedné chvíli, při zadávání vlastně té výroby. Potom jsem něco spotřeboval na výrobu toho Fine Gusta. Co jsem spotřeboval na toho Fine Gusta, se můžu podívat třeba tady v materiálech. Tady vidím, že je to 86,4144. Systém si trošku doplňuje ty čísla, vydáno 84,72. Jsem se díval na požádání sloupec. 84. Já si od ty celkové výroby naší odečtu těch 84,72. A jsem na tom, že tady budu uvádět, že k tomu Fine Life jsme spotřebovali 28,23 kg. No, takže já se vrátím k tomu Fine Life, tady, jdu na evidenci, jdu na generování výdejky.
A já říkám 28,23 kg. Pozor, tady bych si nadělal hodně velký problém, 28,23 kg. OK. Změním na tom případu, než se zamyslím, a současně se zamýšlím, tady máme, že 2079 jsme spotřebovali obalu. Jo? Tady nejsou napsány žádné ztráty. Tohle je nějaká normovaná ztráta vypočítaná ze systému. Když se podívám na množství 1988 výrobků a 5 kusů vzorků, které se odkládají, tak prostě vidím 1993 obalů a já rád zapisuju to, co prostě je nějak dáno. Nebo si tady vymýšlet. 1933. OK. Kartonu samozřejmě 66 výrobků, 66 kartonů, jeden, do kterých se hodí opravdu těch 8 kusů zbytku, co zatím nevíme, co s nimi, jak se k tomu budeme stavit. A datum případu máme, takže můžu vygenerovat výdejku. Generuju výdejku, doufejme, že nám už generalizace výdejek dojde v pořádku. Jedna je v pořádku, na polotovar by měla být 100% v pořádku, to jsme si vyrobili sami. A na materiál záleží, jestli ty obaly jsou skladem, nejsou skladem a tak dále. Dojela v pořádku, super, to jsem velmi šťastný. Zavírám, generuju příjemku, generuju a odvádím dílec na sklad. Říkám, kdy jsem to udělal. A říkám, že to je konečné odvedení, uzavření toho případu. Vygenerovala se mi příjemka na F9 z kontrolu na 66 kartonů Fine Lifeu. To znamená, zrealizuji a před zrealizováním, co jsme si řekli, podívám se, nebo respektive uvedu výrobnímu číslu, uvedu popis výrobního čísla, tak aby jsme se někdy v budoucnu dohrábli vlastně k té naší šarži někde v Heliosu, která tam bohužel není. 25.2.2027. Tak. A po potvrzení téhle změně v té příjemce budu realizovat celý případ. A po realizaci úspěšné mám uzavřen jeden případ 2 udíjen. Když se podívám, přestože to bylo s výkladem, což mě trošku určitě zdrželo, ale nemyslím si, že tak moc. Mě tento případ trval 52 minut. Takže děkuji za pozornost, pokud mě zítra přede auto, aspoň to má kdo dělat za mě. A nashledanou.